Dobrý den, já jsem Monika Chrobáková, jsem místopředseda Národního kabinetu přírodovědného vzdělávání a zpočátku jsem byla koordinátorem ve vzniku metodické příručky přírodovědného vzdělávání, které pak převzala po mně právě naše předsedkyně Katka Kadlecová. Kaťo? Dobrý den všem. Já jsem teda Katka Kadlecová, předsedkyně přírodovědného kabinetu a zároveň také vyučující přírodopisu a zeměpisu na základní škole. V současnosti teda na mateřské dovolené, ale díky projektu SIPO jsme vlastně mohli spolupracovat na vzniku materiálu, který vám dneska spolu s Monikou představíme. Tak forma představení té práce našeho týmu, v kterém jsme spolupracovali, bude formou padletu. Kátě vám už posílá do chatu průvodce padletem, což je takové interaktivní prostředí, které bychom rádi, abyste si rozklikli. Nebude to tedy klasická PowerPointová prezentace. Prosím ti, klikněte a dejte nám vědět v případě, že by nešel odkaz otevřít. Tak, děkujeme. Super nápad od pana Myšky bylo dát palec nahoru, že to funguje. Můžeme poprosit i ostatní, zdali byste mohli dát palec nahoru, pakliže jste otevřeli, že se vám podařilo dostat se do padletu. Šárka se nám ještě ozvala nebo ukázala. Vidím, že v chatu ještě se hlásíte. Děkujeme. Pošumaví se nám taktéž hlásí, že to je v pořádku. Děkujeme i Milanovi. Takže Káťo, zdá se, že to funguje. Káťa vám nazdílí padlet a pro ty z vás, kteří byste viděli poprvé, tak bychom dali jenom velmi jednoduchou instrukci, jak se s ním pracuje. Káťo, mohla by si sdělit? Jo. Tak jenom zase poprosím, jestli vidíte sdílení. Měli byste vidět tedy padlet, kromě toho, že si ho můžete otevřít u sebe na počítači, protože budete pracovat dneska s různými odkazy, které v padletu jsou, tak my pro ty, kteří třeba nemůžou teďka ho mít otevřený z různých důvodů a hlavně i pro orientaci, abyste viděli, v které části vlastně té naší prezentace se budeme nacházet, tak ho budu i takto sdílet na obrazovku. Padlet má tu podobu, že jsou tam vlastně sloupce, což budou vlastně jednotlivé části našeho dnešního workshopu. A v těch, mezi těma sloupcemi se pohybujete tady dolní lištou. A v každý sloupec má zase ještě svoji lištu, kterou se můžete takto pohybovat a listovat jednotlivými vlastně okýnky. Pokud je tam vložen nějaký obrázek, tak ten obrázek, když si na něj kliknete, jde i takto zvětšit, takže pak je vidět lépe. Některé příspěvky můžete i komentovat nebo třeba lajkovat podle toho, když budete třeba vyzváni nebo když se vám něco bude líbit. A zároveň ten padlet zůstane vlastně funkční i po skončení tohoto workshopu, takže to můžete mít i jako zdroj informací s těmi odkazy, které vám dneska budeme ukazovat s Monikou. Mm-hmm. Děkuju, Káťo. Já bych se na úvod zeptala, jestli už někdo z vás viděl příručku, metodickou příručku přírodovědného vzdělávání. Pakliže jste někdo z vás viděli, mohli byste stejným způsobem zase reagovat třeba tím, že zvednete ruku a my bychom viděli, jakou skupinu tady dneska máme. Viděli jste, prosím, už metodickou příručku přírodovědné vzdělávání? Mhm. Vidíme dvě ruce nahoru. Takže zdá se, Káťo, že máme skupinu, která zatím moc informace k metodické příručce nemá. My s Káťou už jsme dělali krajské workshopy k metodické příručce a proto už jsme o ní mnohokrát mluvili. A já bych tedy vám řekla to, co říkáme
po každé, a to je, jaké byly naše cíle metodické příručky. Jsou vlastně vyznačeny v prvním sloupci, tak jak teďka budeme postupně procházet tím padletem, a zastavila bych se u jednotlivých bodů. Jedním právě z cílů metodické příručky je interdisciplinarita. Právě v kontextu současných výzkumů je to považováno za výborný přístup k naplňování přírodovědného vzdělávání. Právě mezioborové vztahy jsou pro nás velmi důležité a myslíme si, že pro pochopení daného nějakého jevu je potřeba opravdu mít informace z různých oborů. A proto v naší příručce najdete témata půda, jídlo, energie, doprava, klima, voda, která jsou právě pojmuty interdisciplinárně. Další bod je tam profesní rozvoj učitelů. Právě cílem dle národních kabinetů bylo prohloubení odborné kvalifikace v oblasti oborové didaktiky, a to právě v tom mezipředmětovém neboli interdisciplinárním pojetí. Takže příručka není sbírka, není to nápadník, ale vlastně směřuje k tomu, aby jsme ukázali na současné či budoucí trendy vzdělávání, zejména právě těch našich přírodovědných předmětů. Odborné zázemí je tady další cíl právě proto, že na příručce spolupracovali učitelé společně s akademiky, konkrétně s panem profesorem Bílkem a s panem Slavíkem ve společnosti ještě s zástupci České školní inspekce, takže vlastně spolupráce byla napříč různými skupinami, které se zajímají o přírodovědné vzdělávání. Další z cílů je rozvoj myšlení žáků, právě proto, že si myslíme, že znalosti v současné době nestačí, jsou podstatné, jsou důležité, stejně jako informace, ale podstatnější a důležitější je právě to, jak s nimi pracujeme, a vlastně jsou to jakési prostředky k porozumění těm jevům kolem nás, a právě v té metodické příručce dáváme velký důraz na rozvoj přemýšlení žáků a hlavně právě na vzdělávání pro budoucnost. Chtěla bych se zeptat vás, co teď tady jste s námi, zdali byste buď přímo na mikrofon nebo případně do chatu mohli říct, co si myslíte, co budou děti potřebovat pro budoucnost, jaké důležité dovednosti, případně kompetence, co bude pro ně klíčové, aby vlastně mohli fungovat v našem budoucím světě. Zkuste napsat, co si myslíte, že by to mohlo nebo mělo být. Já chviličku počkám a odmlčím se, ať dám i prostor pro nějakou interakci a komunikaci. Nebojte se napsat, budem rádi za vaše názory. Co děti budou potřebovat pro budoucnost podle vás? Můžu říct něco a nepsat? Paní Lišková, moc si toho vážíme, děkujeme, že hned na nás mluvíte. Já vím, že to je vždycky dobrý, když někdo promluví. Takže, no, myslím si, že budou potřebovat vnímat stále nové a nové věci, nějaké dávat do té své mozaiky, kterou mají nějak připravenou třeba z té školy, a vytvářet nějaké souvislosti. Jo, vnímat to v souvislostech bude asi klíčové, protože jednotlivé ty informace si můžou najít kdekoliv, ale pokud nevědí, že to má vazbu na něco dalšího a že to nějak souvisí, tak vlastně to buď vypustějí, nebo nepoužijou, nebo vlastně jim to nepřijde ani zajímavé, že jo, holá fakta, většinou těm dětem nepřijdou zajímavý, ale když jim to dáte do souvislosti, tak jsou vlastně třeba i překvapený a udívený, jak to krásně funguje dohromady. Takže něco v tomto smyslu. Perfektní. Děkuji, paní Lišková. Přesně tak. Učit se vlastně v kontextu a v souvislostech s běžným životem, aby přírodní vědy nebyly brány něco odborného, co patří jenom vědcům, ale že to je vlastně každodenní součást života nás všech.
To je velmi důležité a velmi klíčové. Děkuji za tady tuhle poznámku. Vidíme tady ještě chat, Káťo, mohla by si okomentovat, co tam vidíš, prosím? Ano, máme tu ještě příspěvek spolupráce, kooperace, tolerance. To jsou příspěvky tady od Šárky. Pak tu máme znalost, co s čím souvisí, abychom nezničili sami sebe. A na to vlastně hezky navazuje zvládnutí klimatické krize, spolupracovat, prioritizovat, to máme. Díky moc. To jsou často opravdu věci, které se vlastně prolínají s tím, které jsou důležité dovednosti pro budoucnost. Právě v loňské konferenci Úspěch pro každého žáka, když se bavili o tom, co bude důležité, tak zmiňovali právě reagovat na změnu. Právě souvislost s covidem nebo bohužel i s válkou na Ukrajině vyvstaly různé nové problémy, ale i situace, kde ty děti vlastně se musí umět učit reagovat právě na změnu. Jedna z dalších věcí, která se zmiňuje, pracovat s informacemi. Ty informace mít jako prostředek k další činnosti, řešit problémy v týmu, ale i samostatně. A v rámci toho je právě důležité využívat to, co píšete i vy v chatu, kooperaci, komunikaci, ale třeba i to být kreativní a hledat vlastní řešení. No a tady už se nám prolínají důležité kompetence, o kterých se velmi často bavíme v souvislosti s vzděláváním pro budoucnost, které my jsme propojili s naší příručkou a s Mikem Fullenem, který vlastně je emeritním profesor univerzity v Torontu a je to konzultant vlád snažících se o transformaci školství právě do podoby odpovídající dnešnímu či budoucímu světu a ten byl právě loni na konferenci Úspěch pro každého žáka také a v souvislosti se strategií 2030+ komunikoval s naší vládou a ten vlastně říkal, že klíčem k řešení globálních problémů je vlastně učení každého jedince na základě důležitých kompetencí, které budou právě pro budoucnost potřebovat a to jsou takzvaně 6K, které jsou důležité. Já teda budu říkat tak, jak to znám v češtině, ale on tam má ještě právě dvě své vlastní. Právě strategie 2030+ dává důraz na kooperaci, komunikaci, kritické myšlení a kreativitu. No a on zmiňuje ještě občanství, čili citizenship a osobnost, což je character, další 5. a 6. A to je právě velmi důležitá souvislost s tou naší metodickou příručkou, protože my si právě myslíme, že ten občanský aktivní přístup a vnímání udržitelnosti v těch souvislostech je nesmírně důležitý pro to, aby děti přemýšleli o budoucnosti a přemýšleli o tom, jak mají jednat a jak se mají chovat. A tady toto důležité učení bychom chtěli i předat a můžete se o něm i dozvědět právě v té naší metodické příručce. Káťa znova ještě popisuje kooperace, komunikace, kritické myšlení, kreativita a Mike Fullen tam má ještě C jako character, osobnost a občanství jako citizenship, jako důležité kompetence pro budoucnost. Tak, Káťo, je tady žádost, jestli bychom ještě jednou mohli padlet odkaz, poslat do chatu. Tak já bych poprosila, jestli bys to udělala a navázala. Tak, posílám ještě jednou. Díky moc. Takže by tam měl být. Tak, a já děkuji Monice za představení cílů příručky a já bych se vrhla na druhý sloupeček padletu, jenom s kontrolem, jo, už to dorazilo. A to je téma vlastně naší metodické příručky, protože jak vybrat téma, kde propojit přírodní vědy, bylo opravdu pro nás velkým tématem a strávili jsme nad tím několikahodinové diskuze.
A protože jsme se chtěli zaměřit na budoucnost, na vzdělávání našich žáků, studentů pro budoucnost, tak jsme si nakonec vybrali téma udržitelnosti. A tématem naší metodické příručky se stal udržitelný život. A já bych vás teďka chtěla vyzvat na začátku toho druhého sloupečku vlastně k aktivitě. Vidíte tady lísteček s těmi dlaněmi a zde je odkaz na Mentimeter, takže kdo máte otevřeno, tak prosím, abyste takto rozklikli. Kdo nemáte otevřeno, tak když tak odkaz na ten Mentimeter posílám i do chatu. Teď by se vám mělo objevit okno s Mentimetrem, vidíte to? Jenom poprosím, když tak Moni... Ano. Ano. A posílám tedy i do chatu. A máme na vás takovou jednu otázku jednoduchou. Co se vám vybaví při tématu udržitelný život? Co to pro vás znamená udržitelný život? Se můžete vkládat svoje odpovědi, můžete napsat jednu nebo dvě, pak dáte submit a za chvilku by se nám měl ukázat takový snos vašich nápadů v kódovém mraku. Takže já teďka nechám chvilku času, poprosím, abyste vyplnili. Takže tady máme náš cloudový mrak a vaše odpovědi na otázku, co se vám vybaví při tématu udržitelný život. Takže ještě nám tady něco přibude. Jak říkám, kdyby to bylo třeba, několikrát jste zmínili třeba slovo život nebo budoucnost, tak by nám tady trošku vysvítilo se větším písmem, ale máme tady spoustu nápadů. Takže máme tady právě tu budoucnost, cirkulární ekonomiku, neplýtvání, neškodit, vše ne pro biznis, šetrná doprava, samostatnost, životní prostředí, znečištění, využívání zdrojů na přežití, návrat k přírodě a zvědomění hodnotného. Takže to všechno se vám vybaví při tomto tématu. Děkuju vám moc za vaše nápady. Některé se vztahují tak obecně, třeba využívání zdrojů na přežití, cirkulární ekonomika, některé třeba nemůžeme úplně ovlivnit my, ale některé můžeme ovlivnit my přímo neplýtváním nebo nějakou šetrnou dopravou, na kterou se zrovna dneska budeme společně dívat. Takže děkuju vám za tyhle ty nápady a já zase přepnu zpátky na Padlet, protože bych vám chtěla zvýraznit cíle udržitelného rozvoje. Teď byste je měli vidět. Když se bavíme o udržitelném životě, tak určitě udržitelný rozvoj s tím má co dočinění. Vlastně to sousloví udržitelný život se používá až teďka nově mezi různými organizacemi. Dřív se používal udržitelný rozvoj, což jste asi třeba zaznamenali ve své praxi. A v roce 2015 OSN definovala 17 cílů udržitelného rozvoje, na které by se mělo vlastně lidstvo zaměřit a do roku 2030 je naplnit, nebo aspoň částečně se pokusit je naplnit. Jsou to cíle, které se týkají jak environmentální sféry, takže máme tam život na souši, život ve vodě, klimatická opatření, ale jsou to cíle, které se dotýkají i ty sociální sféry, takže sociální, třeba jako konec hladu, konec chudoby, rovnost mužů a žen podobně. A taky ekonomické cíle, třeba průmysl, inovace, infrastruktura, důstojná práce, ekonomický růst a další. Takže to je určitě jedna z věcí, při které jsme se při tvorbě opírali, nebo o které jsme se při tvorbě metodické příručky opírali, ale chtěli jsme to vztáhnout víc opravdu do praxe, takže jsme veškeré ty lekce, které tam najdete, které vám ukážeme, tak jsme je vztahovali k našemu běžnému životu, tak, aby opravdu byl udržitelný a ukázali jsme třeba na i jednoduchých příkladech, jak můžeme sami přispět k tomu, aby i celý svět byl udržitelný. Takže to je z představení cílů, které za přírodní vědy tam určitě můžeme využít. A našeho hodnotitele a vlastně takového trošku mentora v této oblasti udržitelnosti dělal Petr Daniš, ředitel Terezy. A teď bych předala slovo Monice, protože bych chtěla zmínit některé jeho zmyšlené, které se právě k udržitelnosti vážou a které si myslím, že by se měly mít jako, nejen jako učitelé na paměti. Tak, už mám zapnutý mikrofon. Já bych právě zase v souvislosti s konferencí
prospěch pro každého žáka z letošního roku vyzdvihla některé jeho myšlenky, které s dovolením doslovně přečtu. Jsem přesvědčen, že možná největším problémem definujícím 21. století nebude ekonomický rozvoj nebo digitalizace, ale planeta umožňující život. Musíme se učit žít na planetě, která byla poškozená lidskou činností. Víme, jak se mnoho, hlavně v dnešní době, mluví právě o ekonomickém rozvoji, o tom, jak zachraňovat, jak digitalizovat, ale právě planetu udržet v udržitelné podobě, to si myslím, že ne každý bere za věc, na kterou by měl myslet a předávat i žákům. Měl tam ještě jednu myšlenku. Je to věc týkající se budoucnosti, ale naše vzdělání je o minulosti. Však sami dobře víme, že učíme často z minulých zdrojů o minulých věcech. A najednou je tu hodnota udržitelnosti, která je o tom, že budeme dělat věci jinak. Právě třeba učit děti přemýšlet z hlediska nových kompetencí a rozvíjet u nich nové dovednosti. Tak já bych se zeptala, co říkáte na tyhle myšlenky Petra Daniše? Šlo by dát nějakou reakci, buď palec nahoru, jestli si myslíte, že to je podle vás pravda, či můžete reagovat i jinak, jestli chcete. Dokonce srdíčka tady vidím. I nějaký palec nahoru, kdyby někdo chtěl třeba okomentovat, že vidí jako důležité a potřebné jiné věci, klidně můžete. Náš tým, ale když jsme se o tom bavili, s tím velmi souzněl a právě proto jsou lekce v metodické příručce zaměřeny na téma udržitelnosti a jak je to poskládané, vám sdělíme za chviličku. Nicméně teď bychom rádi ještě vypíchli jedinečnost naší metodické příručky. Takže jsme teď pomalu v třetím sloupečku a já bych okomentovala jednotlivé body. My, když jsme se scházeli, tak jsme se scházeli a pracovali v kolegiální spolupráci. To znamená, že nebylo to tak, že jsme si rozdělili témata a každý si sám pracoval na nich a pak je představil ostatním, ale vždycky se sešel chemik, fyzik, zeměpisář, přírodopisec a společně jsme v mezipředmětové interakci tvořili jednotlivé lekce. Takže opravdu jsou vždycky posuzovány z různých úhlů pohledu a když se podíváte posléze pak do popisu lekce, tak tam najdete cíle obecné, ale s odkazem konkrétní části rámcově vzdělávacích programů za jednotlivé obory, jak naplňují jednotlivé důležité cíle. Takže tady to jsme brali bez zřetel, když jsme spolupracovali právě napříč obory. Snažili jsme se, aby lekce byly konstruktivistické, takže všechny jsou dělány buď v třífázovém modelu EUR, evokace, uvědomění významu a reflexe, anebo badatelsky orientovaným vyučováním. Zejména ty poslední lekce jsou dělány právě s tímto přístupem. Po každé v té lekci je důraz na čtenářství a pisatelství, to je to č a p, které můžete vidět před závorkou. No a to, co se vlastně ty děti učí, tak se snažíme vztahovat do kontextu praktického života, každodenního života, takže to MZU je místně zakotvené učení, které jsme se snažili tam taktéž do každé té lekce implementovat. Můžete v každé hodině, kterou vám nabízíme, vidět i příležitosti pro rozvoj digitální gramotnosti, jsou tam velké množství odkazů a aplikací pro příležitosti právě pro rozvoj těchto dovedností s tím, že jsou i varianty bez počítače, tak abyste mohli případně si některé z materiálu vytisknout a přemýšlet i bez elektroniky. O tom, že jsou lekce konstruktivisticky, to znamená, že si žáci své uvědomění, své znalosti a dovednosti takzvaně konstruují a vytváří sami, tak o tom jsem už mluvila.
to tam je taktéž každodenní součástí. Je tady ještě kontext s praktickým životem, to jsem taky zmiňovala. V čem je příručka jedinečná, tak je v online podobě. To nám byla motivace metodická příručka matematiky, která má taktéž online podobu s částí teoretickou a pak i částí výukovou, tak i my jsme si tady tuto část vzali za svou. A máme i navíc tedy PDF, a to jak v části základní, tak i v té části rozšiřující. No a na konci jsou užitečné odkazy, kdy můžete s tou lekcí, když je vám ní dobře a děti vítají jednotlivé informace, dál ještě rozvíjet další možnosti a příležitosti, což vám Káťa pak ukáže, když budeme metodickou příručku procházet. Takže můžete pak přicházet i z témat do témat a tím pádem si mnoho věcí ještě víc třeba zhlédnout a prozkoumat. Tak my, když jsme s dětmi právě některé lekce dělali, tak jsme vyloženě si potom mohli užívat další návaznosti v souvislosti s tématem, které jsme zrovna probírali. Takže tady je vlastně ta jedinečnost, o které jsme chtěli mluvit, aby jsme se třeba uměli odlišit od dalších metodických příruček, které jsme měli možnost shlédnout. A jak to tady vznikalo, Káťo? Tak, teď nás čeká čtvrtý sloupeček a opravdu poslední takový teoretický a pak se vrhneme na praktickou část našeho workshopu, kde si budete moct nějakou lekci právě i vyzkoušet. Popřípadě, kdo třeba nás jenom sleduje, tak shlédnout a pak se k tomu vrátit. Ale ráda bych vám ještě řekla, jak příručka vznikala, kdo se na ní všechno podílel a že to opravdu byl dlouhý proces. Tak tady mám takový grafík, vlastně jak šel čas s příručkou, měl by se vám teďka zvětšit. My jsme začali vlastně na metodické příručce v rámci kabinetu a projektu si popracovat v listopadu v roce 2020, kdy vznikl náš tým napříč tedy různými přírodovědnými obory. Vybrali jsme si téma udržitelný život. A co jsme chtěli, aby vyniklo za ty přírodní vědy, bylo to, že právě v nich máme velký prostor pro rozvoj přírodovědné gramotnosti. A přírodovědná gramotnost, kdo třeba sledujete revize, tak víte, že není zakotvena mezi ty hlavní gramotnosti, které budou v nových RVP. Nicméně pořád tam bude tam určitě zmíněna za přírodní vědy. A myslíme si, že to je věc, na kterou bychom neměli zapomínat. Vznikly teoretické materiály právě pro rozvoj té přírodovědné gramotnosti a pak praktické materiály, což byly první tři takové pilotní lekce, jídlo, energie a půda. Chtěli jsme vlastně na nich ukázat opravdu to, že se to dá aplikovat v běžném životě, což třeba to jídlo úplně k tomu krásně vybízí. Díky spolupráci vlastně s veřejností, která publikuje různé aktivity SIPA, tak jsme mohli vytvořit tu online podobu, takže si k ním můžeme znova nejen vy, ale i my vracet a třeba do budoucna doplňovat. V dalších krocích po vlastně té první části a prvním vydání té metodické příručky, tak jsme si řekli, že bychom těch lekcí chtěli přidat víc, že na to byl velký ohlas. A tak se náš tým trošku proměnil, rozšířil ještě o další kolegy, kteří s námi chtěli spolupracovat. A na konci vlastně listopadu 2022 jsme vydali další dvě lekce, a to lekci dopravu a klima. Zároveň mezi těmi obdobími probíhaly různé krajské workshopy v rámci kabinetů a projektu SIPO, kde jsme představovali metodickou příručku, zkoušeli si učitelé praktické lekce a vlastně šířili jsme povědomí o tom, že nějaký takový materiál existuje. A pak jsme v poslední části, to jsme dokončili teďka letos, vlastně na začátku roku v březnu, kdy jsme vytvořili úplně poslední lekci a zaokrouhli jsme to na číslo 6. A to byla lekce voda. Možná by vás napadlo, že to je to první, co propojuje přírodní vědy. My jsme si ji záměrně nechali jako poslední. A nutno říct ještě, že ta voda a klima jsou lekce, které se hodně právě věnují badatelství, jsou třeba časově náročnější než ty ostatní, ale myslím, že hezky propracované a zajímavé.
A nyní se tak věnujeme trošku evaluaci naší práci, představujeme dál metodickou příručku stejně jako vám dnes na závěrečné konferenci a těšíme se třeba, že budeme moct na ní spolupracovat někdy i do budoucna, protože tím, že je v online prostředí, tak tomu to vybízí. A pak tam mám ještě jeden obrázek, to je metodická příručka v číslech. Já jsem tady vybrala několik takových mezních čísel hodnot, které se vážou k metodické příručce. A vy jste tady na začátku se hlásili, že byly tam dvě ručičky, které metodickou příručku už znají nebo ji viděli. Tak spíš taková otázka pro ty, kdo mají rádi typování, tak jestli byste si typli, co by některé z těch čísel mohlo znamenat. A všechna se stahují k metodické příručce. Jedno už jsem tady poodhalila teďka před chvílí. Tak klidně zkuste zapnout mikrofon a říct nebo napsat do chatu, vybrat si nějaké číslo, které by se mohlo vázat k metodické příručce. Jak říkala Monika, inspirovali jsme se matematikou, ale to není ten důvod, proč tady ty čísla jsou, spíš abyste viděli i nějaký sumy. Tak já zkusím, tak 279 bude třeba zapojených učitelů, něco takové. Děkuju, paní Jano. Ano, je to číslo, které se týká učitelů. Odhadla jste to správně. 279 je vlastně počet učitelů, kteří nebo vyučujících, kteří prošli krajskými workshopy, ale je to docela nízké číslo. A to z toho důvodu, že ty ostatní vyučující se k tomu dostali třeba jinými kanály, takže třeba proběhly i webináře, kde bylo určitě přes 200 vyučujících a další stovky jsme sbírali při prezentování metodické příručky třeba v rámci právě festivalu Inspirace přírodních věd, který vede Monika, nebo pomáháme školám k úspěchu, o které tady byla zmíněna tato konference či jiné aktivity. Takže už to jsou stovky, ale tohle je základní číslo jenom na těch workshopech, které byly hodně, hodně praktické. Tak, děkuju za tip. Má ještě někdo další tip? Co ta šestka? Už jsem tady dneska o ní mluvila. Šest lekcí jste říkala. Ano, správně, děkuju. Šest lekcí. Je to šest lekcí, které jsou v metodické příručce, různě časově náročné. A je tam ještě druhá šestka a to vám prozradím, že to je vlastně počet škol, na kterých byly ty lekce pilotovány, protože každá lekce prošla pilotáží. A tady je zajímavé, že to vlastně byly školy napříč stupni vzdělávání, že jsme ty lekce, jednu tu samou lekci zkoušeli vlastně jak na základní škole, tak na gymnáziu. A dokonce teďka tu novou badatelskou, tak tu zkoušeli i studenti didaktiky chemie na Univerzitě Hradec Králové. Takže jsou to vlastně různé stupně vzdělávání, což je taky nesmírně zajímavý. A ty lekce jsou udělány tak, abyste se opravdu z toho vybrali a přizpůsobili to věku těm studentům. Tak, ještě nějaké číslo chcete tipnout? Třeba šťastnou třináctku? Tak šťastná třináctka je pro nás opravdu šťastná, to je tým všech vyučujících, kteří se podíleli na vzniku metodické příručky. Různě se ten tým obměňoval, zmenšoval, zvětšoval, ale 13 vlastně lidí, autorů, kteří jsou uvedeni v metodické příručce. Tak a já už vás nebudu dát trápit, ještě nás zbývá dvojka a osmička. Dva jsou naši hodnotitelé, jeden už tady byl zmiňován, Petr Daniš, který dělal hodnotitele hlavně té teoretické části a těch prvních pilotních lekcí. A pak jsme si vybrali hodnotitelku, vlastně paní učitelku z gymnázia a chtěli jsme i pohled vlastně z praxe, takže ta zase hodnotila ty zbylé tři lekce, které vznikaly poté. A osmička, to je 8 různých přístupů, metod, teorií, které najdete zmíněné v té teoretické části metodické příručky pro rozvoj přírodovědné gramotnosti. Takže dneska už tady zaznělo, najdete tam část o kritickém myšlení, najdete tam část o čtenářství, pisatelství, část badatelské výuce v přírodních vědách, k místně zakotvenému učení a dalších a dalších. Takže to je metodická příručka v číslech. A děkuju vám za spolupráci tady při odtajňování. A myslím, že už se můžeme přesunout do té části praktické. Takže předávám slovo Monice
a rádi bychom vám dneska ukázali ty nejnovější lekce, které jsme vlastně ještě vůbec neprezentovali takhle. A první bude lekce doprava a druhá bude lekce voda. Tak, my vždycky, když jsme představovali metodickou příručku, tak jsme využívali ukázkovou lekci na téma jídlo. A tentokrát jsme se rozhodli právě vybrat ty nové lekce a proto je tady téma doprava. My máme společné, že každá z těch lekcí začíná příběhem Huga, což je chlapec, který ráno vstává a zažívá svůj běžný život. Právě proto, aby jsme ten kontext s běžným životem hnedka navodili, tak vždycky každá z těch lekcí právě začíná tady tou úvodní částí. Já bych vás pěkně poprosila, abyste si v sloupci ukázková lekce doprava přečetli úvodní příběh. No a ten, kdo třeba jede autem, tak radši ať poslouchá a já budu číst, aby jsme měli všichni stejné informace. Stejně jako každé ráno se Hugo probudil se zazvoněním mobilu v 6:30. Konečně se dostal do koupelny, rychle si vyčistil zuby, oblékne se a už ho volá táta do auta. Jede do školy. Jejich rodina má štěstí. Táta s mámou mají dobře placenou práci a mohli si pořídit elektromobil. Volba padla na české auto Škoda Enyaq EV. Nabíjejících stanic málo, ale mají doma fotovoltaické články na střeše. Můžou tedy auto částečně dobíjet doma a ne na elektřinu z nedalekých Opatovic. Tak když vlastně se začneme takhle zbavit, tak se hned dětí ptáme, a já se ptám tedy teď vás, jaká témata nám z tohoto příběhu vyplývají. O čem bychom se mohli bavit? Jaké konkrétní věci by mohly být naši příležitosti pro tady tuto lekci? Různé zdroje energie. Zdroje energie, děkuji. Doprava dětí do školy. Doprava dětí do školy. Ještě vás napadá? Kluky budou zajímat ty auta. Nějaké auto, jako... Jaká výroba a jaká výroba a... Ano, elektromobil, Škoda je tam napsáno, přesně tak. No a vlastně tady vidíme zdroj dopravy na základě elektromobilu a já bych se chtěla zeptat, jak vy se dopravujete do školy. A nebudete mi to říkat, ale tak, jak Káťa před chviličkou vám dala příležitost se vyjádřit mentimetrem, tak to stejné vás požádám já. Na růžovém lístečku pod příběhem je otázka. Jak se nejčastěji dopravujete do školy? Vyjádři se zde. Když ťuknete na slovo zde, objeví se opět mentimetr a máte tam možnosti, které tam jsou. Berme tedy nejčastěji. Nejvíce, jak to máte. Tak prosím, abyste jednu z nich zaklikli, dali submit a já pak uvidím, jak to vlastně v tomto seskupení máte. Samozřejmě, kdo nejezdí do školy, tak berme do práce. Budu ráda za váš hlas, takže nebudu vás rušit. Tak, jak to máme v této skupince? Vidíme, že nejvíc je tady autem. Vůbec tady nemáme kolo, možná je to tím, že teprve máme zimu krátce za sebou, autobus, vlak, taktéž žádná informace tady není. A je tady dokonce i jedna varianta jinak. Když bych se vás zeptala, která z těch variant vám přijde jako nejekologičtější a proč? Simuluju to tak, jak zjistí. Pěšky. A proč? Proč je to nejekologičtější? Protože nespotřebováváme ani žádné palivo, ani žádný materiál, nic. A naopak vlastně jenom
prospíváme našemu tělu, ale to s ekologií nesouvisí. Aha, aha, a tím, že vydechujeme nějaký oxid uhličitý, tak nemůžeme nějakou zátěž vyvolávat? Samozřejmě no. Můžeme, ale řekla bych, že zanedbatelnou. Uh-huh, v porovnání aha. S ostatními možnostmi. Aha, jo, tak lidi samozřejmě neargumentuju, ale děkuju tady za tuhle odpověď. A ještě chtěl někdo něco dodat? Já jsem jenom chtěla říct, že když dojíždím do práce 45 kilometrů, tak těžko půjdu pěšky, takže já si myslím, že nejekologičtější je vlak, mm-hmm. ale není všude. Tak ten autobus, a to strašně málo využíváno, já když občas jdu autobusem, že převážně teda jezdím také autem, protože mi to časově nenavazuje, tak si myslím, že tuhle ty dopravy, hlavně ten vlak je strašně zanedbávaný a za mých mladých let, protože já už taky nejsem nejmladší, byla velice jakoby protěžovaná, kombinovaná doprava a všechno, protože ty vlaky opravdu měly nejmenší spotřebu, což teda teďka vůbec v tom státě jakoby protěžováno není. Tak, tím končím, děkuji. Děkuji moc krát za tuhle argumentaci. Oba dva názory jsou velmi cenné. Já jsem ráda, že nám začaly rozproudívat nějakou diskuzi. A to je vždycky to nejcennější i u těch dětí, protože pak je máme podchycené a vidíme ten zájem zjišťovat, jak to je teda ale ve skutečnosti. A když se zeptám naopak, který z těch způsobů dopravy vám přijde ekologicky nejnáročnější. My už jsme se tady díky paní Kaufnerové dozvěděli nějaké přemýšlení. Souhlasíte s tím nebo vidíte to jinak? Co vám přijde nejméně ekologické? No, tak jestli můžu já. Tak. Děkuji, pane Leone. Ne, jestli. Ale kamera mi nejde, takže budu jenom... Nevadí, jsem ráda za váš hlas, povídej. Tak, no tak samozřejmě je to auto, že jo, protože přece jenom, když se to vezmu, tak většinou je to třeba jenom jedna osoba, jeden řidič v jednom autě, takže je to jako z tohohle pohledu. Ale přiznám se, já jsem teda jezdil a napsal, že jedu autem a většinou jezdím autem. Je to tak. Aha. No, my jedem teda se synem, takže jsme z poloviny vytížený. Jo, když jsme vozili ještě dceru, tak jsme byli už z 3/4 vytížený. Jo, takže samozřejmě je to nejrychlejší a nejdostupnější, co v této chvíli jako máme. Že? Vlak použít nemůžu, to zase mám blízko. Autobus mi nepřijde tak zajímavý, protože já bych vlastně musel dojet takovou zvláštní okružní jízdu do města a z města bych musel jako se dostávat do školy. Ta vzdálenost by se a ta časová prodleva by se prostě několika násobila. No a pěšky, to si nechávám opravdu až na hezký počasí a kolo taky. A Milane, můžu se zeptat, co ten elektromobil, přijde vám, že to je ekologická varianta, nebo tak ne? Jako, když to jezdí, tak jo, ale při té výrobě rozhodně, teda si myslím, že za mě ještě ty elektromobily, jako určitě jako nejsou pro mě jako eko, zařízení úplně. Děkuju. A mohli bychom dál přemýšlet i třeba, jak je to s autem na plyn a podobně. No a každý máme vlastně tu svoji vlastní zkušenost a vlastní způsob. No a my bychom vás teďka požádali, abyste se s námi podívali do aplikace. Když byste pak procházeli lekci, kdy vám dáme odkaz, tak zjistíte, že ta evokace, to, co jsme měli teď, je společné. Avšak uvědomění práce vlastně na tom, jak to je ve skutečnosti, máme v ukázkové lekci nebo v lekci doprava dvojím způsobem. Můžete se vydat cestou vyhledávání informací, což je vlastně s jedním zaměřením jeden pracovní list, anebo druhou možností, a to je práce s kalkulačkou z hlediska uhlíkové stopy a zjišťování informací k takzvanému offsetování. My jsme s Káťou vybrali, že dneska vám nabídneme tu část práci s uhlíkovou stopou, s kalkulačkou, a právě k tomu slouží odkaz, na který Káťa už ukazuje. Když ťuknete do toho obrázku, tak se vám vlastně otevře, tak jak to vidíte, moje CO2.cz odkaz na uhlíkovou stopu. Vy si zakliknete téma doprava
A v rámci té dopravy, Káťo, jestli by si to mohla dělat? Jo, určitě. Poslala jsem zároveň i do chatu, kdyby někdo neměl možnost klikat z Padletu, takže tam máte odkaz na moje CO2. Nutno říct, že my jsme porovnávali asi 3 různé kalkulačky. To jejich porovnání je taky vlastně v té metodické příručce, v té lekci. Kdyby vám nevyhovovala tato, můžete vybrat jinou, ale nám se nejvíc dála vhodná tato. Takže ta počítá, kromě dopravy i bydlení, životní styl a další, ale my se teda budeme teďka věnovat dopravě. Mm-hmm. Takže rozklikneme na dopravu, můžeme si vybrat, teď už Moni říkají, zadání. Jo. Vy si vyberte, zadání bylo do školy pro žáky. Já nevím, jak vy to máte, jsou tady možnosti do školy či do práce a ono to má pak i různé příležitosti, tak jak to budete proklikávat. Takže pojďte to zkusit s námi a pojďte si to zkusit i vy zadat. Takže ťukneme na variantu do práce, protože my jsme dospěláci. Jenom kdyby byl tady někdo z vás, kdo chodí pěšky, tak nemusí počítat variantu do práce, ale může si bonusově spočítat třeba svoji poslední dovolenou, to jenom doplním, protože i mezi studenty je spoustu žáků, kteří chodí pěšky, takže pak třeba právě druhá úloha je, aby si mohli i něco oni spočítat, je třeba uhlíková stopa poslední dovolené, což je velmi zajímavý. Takže my dáme teda do práce. Tak a právě v tom pracovním listu, o kterém teďka mluvíme, v tom druhém máte první zadání do školy či do práce, druhé zadání na dovolené poslední, jaká je uhlíková stopa, ale tady to dneska z časových důvodů najednou nebudeme dělat, takže Káťo, děkuji za doplnění. A tam zadáte vlastně potřebné informace. Můžeme tedy modelovat, Káťa zaklikává auto, já bych dala benzín, jezdím 8 litrů na 100 kilometrů, do Třince jezdím, takže 30 kilometrů, jezdím sama. Je to jenom v jednom směru, jo? 30 kilometrů, Moni. Aha, to je pravda, pozor. Směry 60, děkuji moc krát. Takže ujetá vzdálenost v jednom směru je 30, to máme v pořádku a ono se to pak samo spočítá, pokud dáte i zpáteční cestu. Tak. A zadáme, že počet osob jezdím sama, bohužel. A teď tady je způsob jednosměrná zpáteční, pravidelná zpáteční, pravidelná zpáteční. A dejme jednou týdně, ale můžete tam dát dvakrát, třikrát týdně, můžete tam dát několikrát týdně. Já jezdím jednou týdně do toho Třince. Tak a dáme spočítat. Věřím, že i vy si svoji cestu takhle teďka zadáváte. Jenom se zeptám, kdyby měl někdo problém, určitě se ozvěte. Jinak tady jde ještě kombinovat jako další dopravní prostředek, třeba pokud někdo kombinuje vlak, autobus, jo, tak lze vlastně zadat tu vzdálenost pro nejprve ten vlak nebo ta veřejnou dopravu jednoho druhu a pak veřejnou dopravu druhého druhu. Tady když pak bychom dali kombinaci, tak vám to nabízí právě veřejnou dopravu vlak, autobus, MHD, tak dál. Takže jde tam zadat vlastně i to přesedání. Mm-hmm. Tak. Takže pokud máte zadáno, je někdo, komu se nepovedlo? Hned, všichni klikají. Tak my už to tady máme teda takhle naklikaný, pravidelnou a dám teda spočítat. Spočítat, přesně tak. A vyjde hodnota na jednu cestu. Podívejte, na jednu cestu. Celková uhlíková stopa na jednu cestu je 10,5 kg oxidu uhličitého. Teď je zajímavé zjišťovat informace od ostatních, jak to vlastně mají ti, kteří cestují autem na plyn, jak to mají ti, kteří cestují MHDčkem, vlakem a tak dále a vlastně porovnávat tu zátěž té uhlíkové stopy. My se v souvislosti s tím ještě s dětmi bavíme o takzvaném offsetování.
offsetování, to je vlastně snižování množství uhlíkové stopy tím, že vy zjistíte, jakou produkci máte například tedy za rok, to Káťa zase ukáže přes další aplikaci, které když zadáte, tak vám vlastně vyjede hodnota, kterou vy můžete pak investovat do nějakého projektu tak, abyste offsetovali náklady, které vlastně jsou v souvislosti s tou uhlíkovou stopou. Mm-hmm. Takže když se podíváme... Tak, jo, já jenom tady, teda to, co říká Monika, tady ta uhlíková stopa za jednu cestu, nicméně je dobrý si někde napsat, kolik máte uhlíkovou stopu za rok, protože ta se dá offsetovat s nás. Takže já si tady zapíšu, že mám 500 kilogramů za ten rok, když 550 bych, dokonce. 550, pardon, kdybych jezdila jako Monika do Třince jednou týdně. Nicméně rovnou tahle kalkulačka už je s tím offsetováním propojená, takže když vy si jedete níže, tak je tady takovéhle zelené okýnko, kdy vás to rovnou propojí na offsetujeme CO2 a zjistíte, jak byste mohli kompenzovat nejen třeba cesty do školy, ale zejména se to hodně vztahuje k dovoleným, že lidi vysazují stromy za to, že letí letadlem a podobně. Takže vy můžete kliknout rovnou na offsetovat a hodí vás to na stránky offsetujeme a zde vám rovnou najede nabídka vlastně projektů a když bych chtěla kompenzovat jednu cestu Moničinu, tak můžu přispět na tady ty různé projekty a tady vidíte sumu v korunách. Ale je to teda offsetování té jedné cesty. Ano, ano. Káťa dělá ruce. Děkuju, Káťo, že to tady sdílíš, než aby jsme různě překlikávali. Ano, a ukáž to kouzlo. A když byste chtěli spočítat si vlastně... Je dobrý to tady právě překontrolovat, protože to vychází z tohohle toho okýnka, takže já tady zadám 500 kg CO2, což by bylo vlastně za rok. Jo, takže tady si to můžete upravovat a můžete se na ty stránky dostat i mimo, jenom když zadáte offsetujeme.cz a zadáte tam jakoukoliv hodnotu chcete zkoumat, tak pak už tady vám naskočí mnohem vyšší částky. Mm-hmm. Tak, díky moc. Tak já bych se zeptala, zkoušel to někdo s námi? Stačí dát třeba jenom palec nahoru, nebudeme ani po vás chtít sdílení hodnot. Děkujeme, Haní, perfekt. Tak rozhodně doporučujeme s dětmi dělat. Janička, Šárka, díky moc. Já se přiznám. A teď tam někdo mluví, poslouchám, Milan. Já se přiznám, mám snížit uhlíkovou stopu o 50%. Ale já se přiznám, my máme teď novou fotovoltaiku, takže já to určitě vykompenzuju. Dobře, díky moc. Tak. Jo, ono tam pak můžete právě, jenom doplním, Moni, pak můžete opravdu rozvíjet to a nevěnovat se jenom dopravě, ale můžete řešit i cokoliv jiného, co se dá spočítat přes tu kalkulačku. A je to docela zajímavý. Zejména ta dovolená, tam jenom upozorňujeme, ta vyvolává často diskuze mezi studenty, takže tam je třeba to jako ohlídat, aby se pak jakoby neosočovali z toho, že ty letíš do Tajska a tak. Takže pak je tam třeba ještě zajímavá úloha, kdy porovnáváme, co má větší zátěž v tom pracovním listě, jestli když jezdíme každý den do školy autem, nebo když jednou za rok se letí do Tajska. Takže to je taky taková zajímavá věc k zamyšlení. Právě můžete vidět v metodické příručce i výstupy žáků, které jsou okomentovány učiteli, kde se vlastně vyjadřujeme, na co si dát pozor právě při tom, když s těmi dětmi o tom hovoříme, aby jsme se nedostali na tenký led. Takže my vám pak vlastně ukážeme, kde tyto části se nachází i právě s těmi dětskými nebo studentskými výkony. V součástí tohoto druhého pracovního listu je i věc nebo část týkající se znečišťujících látek ovzduší, kde se děti či studenti zabývají právě například tématem polétavých částic, prachových částic a tak dále. A k tomu slouží zase další aplikace, kterou Káťa teďka najela na štítku, kde si můžete podrobně vyhledat, jak místa po celém světě, ale zejména i v České republice. Podobně to má i Český hydrometeorologický ústav. No a
tam vlastně sledovat i vliv na znečištění daného místa a následně i vliv na zdraví člověka. Takže Káťa to už teďka takhle přibližuje. A kde jedeme, Káťo, do Prahy? Třeba. Takže do Prahy, dobře, dobře. Já jsem z Frýdku Místku, vás zdravím, u nás to taky nebývá třeba dobré. Třeba u Klánovického lesa se můžeme podívat, jak na tom jsou. Tak. Dneska je to dobrý, Káťo. Tak tady jsou vlastně grafy, které se věnují různým. Některé ty stanice mají třeba měří jenom polétavý prach, jiné měří i další hodnoty. A vlastně je tam na tom v pracovním listě úloha, kdy si mají najít nějakou stanici, která je nejblíž jejich městu a sledovat vlastně, jak se ty hodnoty mění třeba během dne, jaké konkrétní znečištění je tam měřeno a podobně. Tak, díky moc, protože nám čas strašně kvapí, tak já se zase vrátím do Padletu a řekneme si, jak lekce končí. Když se kouknete, tak pod touto poslední aplikací je reflexe, závěrečná část, výstup žákovský, kde si mohou vybrat způsob zpracování buď plakátem, reklamním spotem a o své cestě do školy nebo poslední dovolené napsat důležité informace z hlediska vysvětlení dopadu na životní prostředí, ale s pomocí tří minimálně pojmů, sousloví, klíčových slov z hodiny, kde právě bude zmíněno ať už uhlíková stopa, polétavé částice, ozon, carbon offset, na to já bych dávala velký důraz, emise a podobně. Samozřejmě mají uvést ještě dopady svého cestování na životní prostředí. No a tímto způsobem lekce doprava končí. My jsme se vám snažili ve zkratce sdělit vlastně jednu ukázku, tak jak vidíme učební příležitosti pro žáky. A my jsme si teď mysleli, že se potkáme v roomech, kde bychom diskutovali nad tím, jaké cíle si myslíte, že lekce měla, jaké asi kompetence u žáku rozvíjela a které obory právě může téma doprava zasahovat. Ale teď koukám na Káťu a říkám si, Káťo, ten čas už není, že? Takže to asi projdeme postupně v plénu, případně už to zrovna mohu sdílet a promítat, pakliže nebude moc velká diskuze, protože máme už jen půl hodiny, ale přitom ještě hodně zajímavých informací, které vám chceme říct. Takže roomy nebudou a my se zkusíme zeptat, co myslíte, jaké cíle jsme si u této lekce kladli? Zkusil by někdo říct, co tam asi, o co nám šlo vlastně? Tak, Kači, dáš mi souhlas k tomu, že bychom se podívali společně, ať nemusíme tady čekat, ať to nevypadá jako, že zkoušíme? Jestli ano, tak tě poprosím, kdyby si přestala sdílet, já bych s dovolením nalistovala a podívala se společně s ostatními, jak to máme namyšleno. Tak prosím o konec sdílení Padletu, Káťo. Zatím nejsi slyšet, máš přeškrtnutý mikrofon. Tak, díky moc, super. Tak, lekce doprava, ukážeme vám prostředí, v jakém vlastně máme popis pracovního listu. Lekce doprava je tady. V metodické příručce máte přípravu pro učitele, pracovní listy a výstupy žáků. A když si rozkliknete v PDF-ku, se vám to takhle krásně rozjede. A vy vlastně
tak jak si určitě myslíte a víte, jste měli v roli žáku zkusit porovnat vybrané prostředky vlivu na životní prostředí, potažmu na lidské zdraví. S pomocí aplikaci jste měli vypočítat uhlíkovou stopu různých dopravních prostředků a seznámit se s carbon, s pojmem carbon offset. No a v závěru jste měli, byste měli, nebo žáci by mohli prezentovat své postoje v krátkém výstupu, což byl ten reklamní slogan či plakát, záleží vlastně na možnostech. My jsme viděli příležitosti pro rozvoj digitálních kompetencí, což je jasné, protože jsme vlastně využívali velké množství aplikací, čtenářská gramotnost, kdy jsme četli z různých map, z grafů. Měli jsme tam závěru i pisatelství a snažili jsme se interpretovat informace, které jsme se dozvěděli. Vidíte tady i výstupy dle rámcově vzdělávacích programů, tak jak si myslíme z hlediska přírodopisu, chemie, fyziky, zeměpisu, informatiky, co všecko, jaké učební příležitosti při této lekci vznikaly. Tak já nevím, zdali jsme prošli společně, nakolik jste společně se mnou zvládli a stihli si lekci doprava projít. Alespoň bych se zeptala na nějakou reakci. Vidíte možnost či příležitost ve své výuce pro takovouto lekci, ať už promluvou nebo dočetu, nebo i stačí reakcí palcem nějakým. Zkuste, a já bych počkala aspoň na jednu, na dvě reakce, jestli nějaké jsou. Děkujeme Národnímu pedagogickému institutu za reakci, že to funguje. Dívám se i do chatu. Budu příručku využívat. Martine, to jsem strašně ráda a doporučuju, protože já, když jsem zkoušela se svými dětmi, nešlo nám odejít. Prostě děti rádi jídlo a další lekce moc rádi zkoušeli a pokračovali dál. Šárka i reagovala, takže jsem ráda i za takovéto. Děkuju, krátké informace a dám slovo teďka Kátě, kdyby krátce sdělila pár informací ještě z jedné nové lekce a to je téma voda. Tak děkuju za předání slova a my jsme se rozhodli vám rychle ukázat aspoň dvě lekce. Tu první s váma opravdu Monika projela jak tak podobně, jak by jela se svými studenty ve výuce, takže ta evokace, uvědomění práce vlastně s kalkulačkou, vyhledávání informací i nějaká diskuze a na závěr reflexe. Tak koukám, že už nám tady někdo ještě znova se loučí, odchází, tak určitě si uložte odkaz, ať se pak můžete dostat k metodické příručce. Nás už čekají ty poslední dva sloupečky, pak už nějaké poděkování a na mě je teďka teda ukázková lekce voda. Tu si nebudeme projíždět úplně celou. Já bych vám spíš chtěla ukázat právě nějakou zpětnou vazbu na té ukázkové lekci voda. Nicméně nedá mi to a stejně jako Monika, tak zmíním, že i lekce voda, která vznikla úplně jako poslední, tak má v té evokační části vlastně úvodní příběh Huga. Trošku jsme se rozepsali, rozvinuli ho a zaměřili jsme se na téma voda, konkrétně voda v zimě. Takže kdo máte otevřený Padlet, přečtěte si prosím úvodní příběh a kdo nemůžete, tak já vám ho přečtu a můžete poslouchat. Konečně začalo sněžit. Protože má Hugo sníh rád, rozhodl se vypravit dnes do školy pěšky. Cestou přes své brýle pozoruje, jak se krajina mění. Někde sníh zůstává, jinde rychle taje. Při vstupu do školy se mu brýle zamlží a on chvíli nevidí nic. Tohle naopak na zimě rád nemá. Do odpoledne nasněží dobrých 10 cm. Po cestě domů si Hugo všimne projíždícího auta, které na zmrzlou a zasněženou silnici nasype sůl. Jak to, že sníh a led při kontaktu se solí taje? Ve škole totiž dostali za úkol nafotit různé podoby vody v zimě.
proto přemýšlí. Mohla by tohle být jedna z nich? Tak a stejně jako studentů se i já vás ptám, jaké skupenské přeměny vody byste nalezli v Hugově příběhu? Přemýšlím nad tím dobře, že by to mohla být nějaká přeměna. Tak jaké tam vidíte skupenské přeměny vody v tomto krátkém příběhu? Zkuste zase říct nebo napsat do chatu. Jsou tam dvě minimálně. Vám pomůžu. Tak, nám přistál něco do chatu. Zatím nic. Dobře. A už. Kapalná, pevná, voda, plyn. Klimatická změna, dokonce tu máme. Uhum, tak děkuju. Ano, ta první přeměna je vlastně ta kapalná, kdy se mu zamlží ty brýle. A pak tu máme voda plyn. Pardon, jsem se do toho zamotala. Pardon, brýle samozřejmě, kdy ten plyn se mění tu vodu a pak máme kapalnou, kdy posypeme tu sůl a ona roztaje, nebo posypeme tu silnici solí a ona roztaje. Tak, teď jsem se do toho zamotala. Ale jsou tam tyhle ty dvě, takže tání vlastně sněhu a pak vlastně zamlžení, orosení těch brýlí. Tak to jsou dvě věci, které by v toho Hugovu příběhu měli ty studenti vyčíst a kterým se vlastně věnujeme v té lekci, a to badatelsky, takže si vlastně pokládají otázky a následně formulují hypotézy, procházíme tam celým badatelským cyklem, je to docela složitá věc. Nicméně je to tam pěkně popsaný a pokud se třeba někteří vyučující necítí, nemusí použít hnedka celý ten badatelský cyklus, ale třeba se nechat inspirovat aspoň částí. A já jsem vám právě tady tuhletu lekci chtěla ukázat z toho důvodu, že to mám nějaké zajímavé vlastně zpětné vazby a reakce od studentů didaktiky chemie, kteří zkoušeli a kteří se vlastně zkoušeli, jaký to je projít si sami badatelskou lekcí a vzít se tak trošku do toho, že by ji měli pak vyučovat. Takže mám tu nějaké plusy a mínusy rozdělené z pohledu studentů, to znamená, když oni procházeli jako studenti a měli se vžít do role studentů a zažít si to, takže třeba jenom tady vypíchnu, že je to zajímavé téma z běžného života, že člověka běžně nenapadne zamýšlet se nad tím třeba, jak se stane to, že ten sníh a led na silnici roztaje, jak reaguje vlastně ta sůl, jak se mění ta teplota. Při té badatelské lekci se vlastně zjistí, že ta teplota té směsi se nezvyšuje, naopak jako klesá, takže to je strašně zajímavé jako zjištění. A pak to máme z pohledu učitele, když oni by sami měli vést tu badatelskou lekci, což je asi to, co vás bude zajímat. Máme tu třeba příspěvek, že největší plus je to, že si umí představit práci učitele při badatelské úloze, že to opravdu není jednoduché. Jsou tady sice plusy, že je to velmi zajímavé pro integraci předmětu obecně stát, vlastně vyzkoušet si tu badatelskou lekci. Jsou tam zajímavé rozvíjející se otázky. Ty chemikálie, s kterými se pracuje, protože vlastně jenom solíme nějakou ledovou tříž nebo sníh, pokud zrovna máme k dispozici, ale spíš tu ledovou tříž, tak je velmi jednoduchý. A ty žáci mají velkou volnost při tom formulovat si vlastně ty hypotézy, proč se tomu tak děje, proč ten sníh taje, nebo proč se zamlžují ty brýle. Ale je pravda, že spoustu žáků při této hodině potřebuje třeba do vysvětlení, že to časově náročné a vůbec náročnější na organizaci, protože při celé třeba téhle lekci my jsme používali měřící přístroje, vernier, ale lze to dělat i s obyčejným teploměrem, takže nemusíme se vázat jenom na tohleto, ale pokud chceme rozvíjet práci s těmito přístroji, které jsou velmi populární v dnešní době, tak určitě to třeba lze vyzkoušet s nimi. Takže to je ukázková lekce voda, která je trošku zaměřená jinak, ne teda
na vodu klasicky v kapalném skupenství, jaký známe nejčastěji, ale ve formě právě sněhu a různých přeměn. Takže tím bych zakončila tady tu praktickou část a už vám celou dobu slibujem, že vám ukážeme, jak ta metodická příručka vypadá a kde vlastně to všechno, čím jsme dneska prošli, najdete. A to je tady ten předposlední sloupeček, metodická příručka. Já jsem vám tady vložila to první jenom obrázek ilustrační, ale vložila jsem vám tady QR kód, kterým se můžete dostat na tu metodickou příručku třeba přes telefon, když jenom namíříte fotoaparát, tak se vám otevře ta stránka, anebo pak přímo odkaz. Takže pokud už jste se mnou v tom posledním sloupečku, tak určitě rozklikněte a vrhneme se na to, jak metodická příručka vypadá v reálu. Tak poprosím jenom Moni o potvrzení, jestli je vidět metodická příručka. Ano, bezvadný. Děkuju. Tak, takže tímhle odkazem se dostanete do toho gro, o kterém dneska celou dobu mluvíme. Je tady takový rozcestník, pokud vás zajímají strategie pro rozvoj přírodovědné gramotnosti, tak ty jsou schované zde pod tímto tlačítkem. Není to žádný dlouhý PDF soubor, můžete se zaměřit třeba jenom na nějakou část, ale kdybyste chtěli, klidně si můžete stáhnout celý objem té metodické příručky v PDF. Takže první, tady se zabýváme udržitelností, pak rozvoj digitální gramotnosti, kritické myšlení v přírodních vědách, moderní přístupy, mezi které určitě právě patří ta badatelsky orientovaná výuka a badatelské lekce, které jsme se snažili sem vložit. Čtenářství, pisatelství, formování postojů a hodnot, neměli bychom zapomínat taktéž u přírodních věd na to, že nejen to je o znalostech a dovednostech, ale i o postojích a hodnotách. A místně zakotvené učení, protože to, co se žák učí v místě, kdy opravdu prostě vyjde ven před školu, i když tam třeba zrovna nemá přírodu, tak může řešit třeba aspoň dopravu, tak je to velmi cenné. Takže to je přírodovědná gramotnost, ale máme tu samozřejmě i část lekce, takže těch lekcí celkem je 6. Tady vidíte ten úvodní příběh Huga. Všechny ty lekce vznikaly tedy kolegiální podporou, je tam metoda EUR a mají kontext s praktickým životem. Pokud si cokoliv rozkliknete, tak vlastně stejně tak, jak u toho přírodovědné gramotnosti, tak tady se vám třeba rozklikne, co je to pedagogický konstruktivismus. Kdybyste si chtěli počíst, tak určitě můžete. A je tam i uvedeno, jsou tam uvedeny další vlastně zdroje informací. Takže takhle vypadají ty jednotlivé PDF soubory, textové, ale vás určitě nejvíc zajímají ty praktické lekce. Je to půda, energie, jídlo, doprava, klima a voda. My jsme dneska tedy se koukali na dopravu, takže když vás bude zajímat více k té dopravě, tak kliknete na tlačítko více a dostanete se do takového hlavního menu, kde si stáhnete přípravu pro učitele, kde je komplet všechno, co všechny naše poznámky k té lekci. Je to opravdu obsáhlý materiál, takže dočtete se tam, co potřebujete. Pak jsou pracovní listy pro žáky a právě výstupy žáků, o kterých mluvila Monika. Takže takhle vypadá ta příprava, to vám ukazovala Monika. Jenom to rychle rozkliknu. Vám, že se to bude načítat rychleji než předtím. A pracovní listy se připravíme a výstupy žáků. Tak, takhle vypadá tady příprava pro učitele. To už Monika sdílela. Zde pak máme pracovní list pro žáky. Jsou tam teda dva. Můžete to mít jako 45-minutovku zrovna tohleto, že využijete jenom jeden z těch dvou pracovních listů. My jsme dneska dělali pracovní list číslo 2 právě na práci s tou kalkulačkou, anebo si to můžete vzít jako dvouhodinovku, použít rovnou oba dva. Takže některé ty lekce jsou na 45 minut, některé třeba na 90, některé se dají rozkouskovat, některé úplně ne. A takhle vypadají třeba výstupy těch žáků. Dneska jsme teda dělali pracovní list číslo 2, tady je ještě ukázka pracovního listu číslo 1, kdy se porovnávaly na dané trase vlastně různé dopravní prostředky. Dneska už se tady mluvilo o vlaku a autobusu, takže tam se hodně zjišťovalo vlastně, jaká je ta spotřeba.
jednotlivých dopravních prostředků. Je tu porovnání i elektromobil a komentáře učitele. A tady by měly být pak výstupy i z pracovního listu 2, což jsme dneska dělali společně, takže tady právě zjišťování dopravy do školy a poslední dovolené. Ty první výstupy jsou z gymnázia, tyhle ty druhé pak z základní školy. Takže můžete mít aspoň takový přehled, co vás s těmi studenty, žáky čeká. Pak tu máme nějaké užitečné odkazy, používali jsme moje CO2, ale jsou tady další kalkulačky, třeba uhlíková stopa, která zase počítá komplexnější to CO2, anebo znečištění ovzduší. A ještě vám ukážu vodu, tak její podoby v zimě. Ta voda je určitě náročnější, to nezvládneme za 45 minut badatelskou lekci, takže ta je tady dělaná vlastně na 90 minut, ale pokud opravdu už máte třeba s badatelským zkušenost, je možný, že se to protáhne třeba i na díl. Takže pak tady je badatelský cyklus s odkazy i na učíme na badatelství od Terezy a učíme se venku. A jednotlivé vlastně fáze té hodiny. A pak, když dojedu úplně dál, tak i měření vlastně přístroje, jak to pak vypadá. A grafy, které vám vyjdou. Tady je třeba vidět pokles té teploty, té směsi. Je zajímavé diskutovat vlastně se studenty o tom. A jsou tam i rozvíjející se otázky, takže v souvislosti třeba s tím solením se ptáme, jaký důsledek může mít solení pro rostliny a živočichy v blízkosti silnice. Může i uveďte pozitivní i negativní vlastně vliv. A pak i vztah vlastně k salinitě a slanosti moří a zdůvodnění vlastně rozdílu ve slanosti tří vybraných moří. To je zase trošku do zeměpisu. A i otázka, jaký chcete dál zkoumat věci třeba do budoucna, pokud vás toto téma zaujalo. Otázka teda na žáky, na studenty. A pokud byste si vybrali, že nebudete solit silnici, ale budete zkoumat zamlžení brýlí v tomto případě, tak i tady máme vlastně pokus na zamlžení brýlí. Není to tak, že byste studentům dali ten návod, ale opravdu je zkoušíte nechat přemýšlet nad tím, jak by to ověřili tu svoji hypotézu, proč se vlastně, proč tomu zamlžení dojde. A zase pak nějaké otázky na spojitost s životem. Tady se konkrétně věnujeme vlhkosti v bytě, anebo jevu, který se jmenuje transpirace. A jak to, že se liší teplota vlastně ve stínu stromu a ve stínu slunečníku. Tak je taková běžná věc, že nám příjemněji ve stínu stromu než pod slunečníkem, proč tomu tak je. Takže tak jsou seřazené vlastně tady ta PDFka, opět zase užitečné odkazy určitě k badatelství, badatelé.cz, a nebo něco víc o vodní stopě, protože kromě uhlíkové stopy můžete počítat i vodní stopu třeba produktů nebo dalších věcí. Takže to je, takhle vypadá metodická příručka, jejíž odkaz máte jak na Padletu, jinak je to přírodovědné vzdělávání .projexipo.cz. Tak a teď, Moni, asi ti předám slovo, kouknu se do chatu. A jestli máš ještě něco, co bys tomu chtěla dodat ty? Já bych jenom upozornila na to, že ta příručka má dvě části, základní a rozšiřující, a kromě té elektronické, tak to tam můžete najít i v PDF podobě, ten, kdo má prostě radši tu materiální podobu, tak je to tam takhle. Jo. Tady už to najíždím vlastně úplně na úvodní stránce, jak jsem tady šla tím rozcestníkem, tak tady si můžete stáhnout celou příručku v PDF, to je ta základní část, tam jsou teda jenom tři lekce a tady pak je ta rozšiřující část, pardon, s těmi dalšími lekcemi. No, já bych spíš dala příležitost, jestli se někdo nechce zeptat na nějakou otázku k té metodické příručce, jestli vás nenapadá něco, co by pro vás mohlo být užitečné a my jsme třeba nezmínili, nebo byste chtěli doplnit či dovysvětlit. Tak pojďte nám zkusit říct,
co vás napadá. Já můžu zmínit třeba to, co se často učitelé ptají, ale dala bych nejdřív příležitost vám. Vidím, že paní Kaufnerová se si mikrofonek dala nahlas, tak bude nějaký dotaz? Děkuji, já mám takové dvě věci, takže jsem pochopila, že buď to může být pro základní školy vyšších ročníků, anebo pro střední školy, že jsou ty lekce. Mm-hmm. Ano. A druhá věc, kterou jsem vám chtěla říct, tak vlastně podobné lekce, kdy si dělala Cénia před 10 lety, já už si nepamatuju, jak se ten server jmenoval, já jsem si to nevygooglila teďka, ale myslím si, že by bylo dobré, aby tam byl odkaz právě na tuto agenturu životního prostředí, která v mnohem právě zjišťuje různá data, která vy tam využíváte. Tak jenom to jsem chtěla říct. No já mám pocit, že oni zručili ty své webové stránky. Já si pamatuju taky, že jsem je využívala, ale budeme pátrat a děkujeme za informaci. Kaťo, máš nějakou zkušenost s Cénia? Taky jsem je využívala, ale vzpomínám si, že jsem je pak v poslední době nemohla najít, takže nevím, kde kam se poděli, jaký je jejich osud, ale děkujeme určitě za tip a pohledáme. Mm-hmm. Tak máte ještě nějaké otázky nebo náměty? Učitelé se třeba ptají, jak je to možné stihnout udělat v běžné výuce. Napadá vás, jak by to šlo využít ve škole, v našem prostředí, s našimi možnostmi výuky základní školy Česká republika? Vidíte vůbec tu možnost to vyzkoušet? Existuje možnost projektových dnů, jako to je za mě to krásný projektový den na určitě aktuální téma, takže si myslím, že učitel, který to bude chtít využít, tak je schopen to využít, jako má k tomu i dotační programy, může využít šablonové prostředky a krásně jim to tam zapadne. Takže za mě moc děkuju, já jsem ráda, že jsem se zúčastnila a nejsem teda typický učitel, ale v rámci MAPu spolupracujeme se školami, takže určitě budu šířit. Super, děkujeme. Uhum. Ještě nějaký nápad, paní Lisková nebo Lišková mluva? Lišková, jo, zvíře. Já bych vám chtěla jakoby popřát hodně zdaru a sil, protože si myslím, že jste udělali moc krásnou práci. Takže si toho považuji, že nějaké věci dělali pro matiku takovýhle, jakoby ne úplně stejný, ale něco podobného, tak vím, co zatím je práce. Takže to je super. A tak by byla ráda, kdyby se to taky používalo, což vy taky byste byli moc rádi určitě. A mám takový jakoby dotaz, který vy mě asi nezodpovíte, jenom taková myšlenka, že by bylo fajn připravovat učitele přírodních věd nějak pospolu. Kdysi dávno to pan profesor Molnár zkoušel v Olomouci, jakože zavedl obor science a zkolabovalo to, protože prostě nebyli uchazeči. Nebylo to žádaný obor, protože to je prostě obtížný obsáhnout fyziku, chemii, biologii a nevím, co ještě. Takže mně by se to moc líbilo, kdyby byli kantoři, kteří budou fundovaní v těchto oborech, aby to mohli učit prostě na... No, paní Lišková, vidíte, já tady vidím krásnou příležitost právě pro kolegiální spolupráci, třeba učení v tandemech, kdy vlastně může spolupracovat já, biolog, což jsem neřekla, a chemik společně s fyzikářem a zeměpisářem a vlastně krásně se dá integrovat mezioborově. Právě tady taková ta příležitost, kdy vím, že učitelé tímto způsobem i zkoušeli některé ty vyučovací hodiny tímto způsobem i ve výuce a právě z toho máme velmi příznivou odezvu na tento způsob pojetí, kdy se neučilo každá věc zvlášť, ale vlastně propojeně takhle dohromady právě tou kolegiální spolupraci v těch spolupracujících dvojicích. Tak tady já právě vidím tu příležitost a tu možnost, že pak je možná dvouhodinovka, když se propojí chemie s přírodopisem, fyzika s chemií a podobně. To bych ráda sdílela. Jo, to je jako krásný nápad, určitě někde jde realizovat, ale asi nejde realizovat všude, protože
prostě ne každý na to má finance, aby mohl platit dva kantory na jednu třídu, pokud nemá nějaký šablony, že jo. To je otázka toho, jestli na to vždycky je to prostředí třeba, který nějaký dotovaný. My jsme to u nás udělali dobrovolně za pambu zaplať, protože jsme chtěli vyzkoušet a měli jsme pocit, že to prostě dává smysl a pak sdílet i tu zkušenost. A na základě toho pak vlastně vznikly příležitosti už z rozvrhu pro další rok pro tandemy, protože se to velmi osvědčilo a dávali jsme tu zpětnou vazbu i vedení školy. No právě, jak říkáte, každá škola má jiné příležitosti. No, tak když to funguje, tak je to plně krásný. Přesně děkuju. Tak. Děkuju moc. Káťo, chtěla bys to nějak ještě doplnit, nebo půjdeme na poslední část a poslední sloupeček v padletu? Jestli už nemáte žádné další otázky, tak můžeme asi na ten poslední sloupeček. Tak v tom posledním sloupečku je vaše zpětná vazba zase v podobě mentimetru, kdy se vás ptáme na jednu věc, která vás tady dneska oslovila z hlediska metodické příručky, kde bychom vás požádali o komentář, který by nám vlastně dal jednoduchou zpětnou vazbu, co si z toho dneška odnášíte. Káťa dala odkaz ještě do chatu, takže můžete psát teď i třeba posléze za chviličku, kdy už ukončíme tento přenos a my bychom vlastně rádi na závěr poděkovali za práci na metodické příručce lidem, kteří se scházeli, dalo by se říct, každý měsíc po těch 2,5 roku, kromě prázdnin, ale někdy i třeba vícekrát v měsíci a věnovali velké množství času právě tomu, aby jsme metodickou příručku mohli zveřejnit a využívat a doporučovat. Takže vidíte tam jména lidí, kteří se spolu podíleli. Já bych zmínila Verču Machkovou, Mirku Bělochovou, Kubu Holce, dále je tady Katka Čiháková, paní inspektorka Anička Kejřová, Honza Pulec, Hinek Steska, Tomáš Pinkr, konzultoval s námi pan profesor Bílek a dával nám velmi cenné rady. Garantem byl pan docent Slavík, hodnotili, jak už Káťa říkala, Petr Daniš a Martina Kunderová a velmi si pochvalujeme a děkujeme za spolupráci s IT centrem na SIPO a to zejména s Filipem Gibišem, který vlastně vytvořil webové stránky do dnešní podoby. A velké množství udělala Káťa Kadlecová tím, jak celou tu práci evidovala a posléze i de facto táhla na svých bedrech, takže té bych ráda vyjádřila speciální poděkování. Byla to velmi příkladná kolegiální spolupráce, s které se raduju neustále. No a poděkovat ještě je třeba Karlu Hermanovi, který nás dokázal, kteří jsme létali na obláčku, často usadit a říct, že musíme přemýšlet třeba nad dalšími souvislostmi, právě třeba v některých odborných věcech, tak, aby ty lekce dávaly smysl. Takže to poděkování na závěr mi přijde velmi důležité sdělit, protože velké množství lidí bylo tady do této metodické příručky zainteresovaných. Tak, Káťo, jak jsme na tom se zpětnou vazbou? Kouknu se, ještě jsem nekoukala, nicméně ještě tě doplním, Karel Hermán byl ten, který pak
po večerech dělal a ověřoval všechny pokusy, jestli je to vůbec možné, to, co jsme si vymysleli, ale strašně ho to bavilo, takže to je náš velký fyzik. A děkuji i tobě, Moniko, protože ty si do toho zase vnášela ty opravdu moderní přístupy, protože se řadu let pohybuješ v PISE a třeba i věnuješ se badatelství a to je pro mě takový nový objev a hodně jsem se toho naučila i díky té spolupráci a to bychom chtěli říct ještě jako tečku, že právě ta spolupráce mezi těmi pedagogy napříč přírodovědné předměty, tak tam už vlastně při té spolupráci vznikají úžasné věci a hodně nás to posouvá i jako učitele. Nejde vždycky jenom o ten výstup pro ty studenty, ale i o to, co to dává nám. Děkujeme za váš čas a přejeme mnoho úspěchů a už se určitě všichni těšíte na prázdniny, tak se odpočiňte. Já přeju hodně radosti s dětmi. Naschledanou. Naschledanou.